Pařany, tady je Michal nebo Dust. A máme tu ráno 5. dne, někdy tak 8:30 ráno, něco takového. Je dost brzy každopádně, ale pořád je krásně. A jak jste včera mohli vidět, tak jsem byl ve snowparku. Docela jsem si dobře zaskákal, i když ty školky, co na to jezdili a celý to tam brzdili, tak mi trošku ten požitek zkazili. Ale to jste asi viděli, takže co se dá dělat. Každopádně se tam ještě ve čtvrtek, respektive zítra, budeme vracet, takže si zaskáču ještě, natočím zase z toho nějaký videa a tentokrát bych tam mohl hodit nějaký triky, když už jsem trochu rozskákanej. Uvidíme, jak to bude. Každopádně dneska mě čeká jenom krátký lyžování, protože se musím učit, no. Kdo se učí na dovolený? Já se učím na dovolený. Takže se budu muset učit, tak to nic nevidíte proti tomu sluníčku, co? Takže to nebude zábava, ale co se dá dělat? Hold, když teď nejsem ve škole, tak se musím učit. Záleží je to ten týden, kdy se píšou všechny písemky. To je největší oprus. Takže to je asi pro ranní update všechno. A já se s váma uvidím u příštího videa. Nejspíš, až se budu učit. Jdem něco natočit, ne? Takže jsem natočil nějaký videa, jak jezdím, protože se to minule líbilo, tak jsem si říkal, že vás nesmím zklamat. A už jsem si tady trošku zvyknul na ty sjezdovky, takže jsem si říkal, že už to zvládnu natočit něco za jízdy. Dokonce jsem nechal i... zima je tady, fouká vítr. Dokonce jsem nechal i svýho tátu, aby natáčel mě, jak jedu, takže... Možná už to je před touto částí videa, těžko říct. Uvidím, kam to dám, ale asi by dávalo smysl spíš dát to po tomhle, než předtím, co? Asi jo, no. Každopádně, to je jedna celá sjezdovka v podstatě, mě natáčí, jak jedu. Takže pokud z toho vyjde něco dobrýho, jakože doufám, že z toho něco dobrýho vyjde, tak to bude dobrý. Teďka zase samozřejmě jedu na vleku, protože tam mám nejvíc času kecat. A jak je mým dobrým zvykem, možná špatným zvykem pro některé, tak vám ukážu, jak je tady naprosto nádherně. Tady mi někdo projel, sakra. Opravdu takovýhle sluníčko, takhle krásně, je tady úplně každý den. A tamhle ten kopec nahoru mě čeká na snowboardu, takže se asi budu muset držet, jinak
umře moje noha. Což by nebylo dobrý, protože bych pak nemohl jezdit na snowboard. Takže to začíná a já se s vámi uvidím v příští části. Jako obvykle. Jsem si říkal, co by to bylo za video, kdybych se nenatočil, jak tady trpím na tom. Takže asi 2 sekundy potom, co jsem ukončil tu část, jsem začal točit tohle. Jak mě to naprosto hrozně bolí. Vidíte ten kopec nahoru? To je hrozný. Měli by konečně vymyslet nějaký vleky pro snowboardy, protože tady to se naprosto nedá. No, tak ježišmarja, no teď to začíná. Teď to tahá. A já už cítím, jak nemám vůbec krev v noze. Ach jo, to je špatný. No, není to zase tak hrozný. No, je to zase tak hrozný. Nějaký 50% stoupání, nebo co tam bylo napsanýho, no. Tak to bolí, věřte mi. Tak, já jsem pro dnešek dolyžoval a teďka už jsem tady vevnitř v penzionu a už se zbývá jenom učit. Já vám to tady ukážu. Vidíte? To je nádhera, co? Můžete si zkusit vypočítat nějaký příklady z toho. Finanční matematika se to jmenuje, kdyby to někoho zajímalo. Jakože pochybuji, že to někoho zajímá, nevím, proč jsem vám to ani ukazoval. Každopádně, dneska jsem natočil nějakou jízdu na svahu pro vás. Tam jsem to měl tu kameru namířenou. A tak doufám, že se vám to bude líbit. Už jsem si ty svahy trošku oťukal, takže to šlo. A myslím, že to dopadlo docela dobře. Ty záběry jsou celkem slušný. Uvidíme, jak se to bude líbit vám. A jelikož dneska nebudu jezdit na svahu a už se budu jenom učit, pak půjdeme na večeři a pak se bude pít, tak už asi natáčet nebudu dneska. Takže to bude pro dnešní, čili pátý den, asi všechno. Ale myslím, že dneska jsme to udělali docela dost, takže dobrý. A já se s váma uvidím zítra. Mějte se. Tak si zase natočíme, jak jedu, ne? To je tráva.
Thank you.